Minecraft, ale když se můj kamarád dotkne trávy, tak chcípnu. Wow, Alpe, co tady děláš? Bazar. No, jsem na bambusu a když se dotknu trávy, tak umře. Ne, Alpe, počkej, tamhle je strom, já ho dojdu natěžit a udělám nějaký dřevo z toho. Alpe, tak jsem tady s tím dřevem. No, už bylo na čase, už jsem chtěl skočit dolů. Ne, hele, Alpe, skoč tady na to dřevo, prosím tě, hlavně se tref na to dřevo. Uf, dobrý. Doufám, že jsi dobrý v parkouru, Alpe, tady máš další dřevo. No lidi, doufám, že najdeme nějakou dobrou věc. A tamhle je voda, Halfe, tam kdybychom se dostali. Halfe? Ale já jsem tady. Halo. Je, promiň, já jsem na tebe trochu zapomněl. Pojď, Halfe, skoč dál. Doufám, že se strefíš. No, tak tohle to bylo tak. To bylo hodně těsně, to jo. Dobře, Halfe, musíme se dostat tamhle na druhou stranu k té vodě. Jo, Halfe, konečně jsme se dostali až sem. Počkej tady a ani se nehni, já ti udělám tak cestu jo. K vodě. Hele, Meloun, já ti jdu pro něj, počkej. Halfe. Ne!